Photoshop je v dnešní době už skutečnou legendou. Stejně jako se neříká vyhledat na internetu, ale spíš častěji vygooglit, retuše fotek, fotomontáže nebo i jednoduchý naplácnutí barevného filtru dneska člověk pojmenuje jako photoshopování. A kdo s Photoshopem umí, no tak to je kouzelník. Já si s Photoshopem hraju už od 15 let, což je mimochodem výrazně delší doba, než jakou znám program DaVinci Resolve, na který točím tutoriály jeden za druhým. No a tak jsem si řekl, že je konečně čas Photoshop naučit absolutně od základu i vás. Jako vždycky to bude rychle, stručně, ale snad i zábavně a pohodově. V prvním díle si uděláme efektivní úvod a představení, zjistíme, k čemu Photoshop je a co je možná i důležitější, k čemu není, a taky jaký jsou vzhledem k jeho šílené nedostupnosti nejlepší alternativy. Pak se podíváme na to, jak Photoshop sehnat, legálně sehnat, a nakonec z jakých materiálů můžete začít tvořit. Všechno máte hezky časově označkovaný a můžete videem skákat jak chcete, klidně jenom na ty informace, které zajímají přímo vás. No a v příštích dílech už se vrhneme přímo na nějaký úžasný umělecký dílo, takže si nezapomeňte nahodit odběr, ať o něj nepřijdete. A pokud cestujete z budoucnosti, tak si určitě můžete v popisku videa rozkliknout celý playlist těch nejlepších photoshopových tutoriálů na české scéně. Co bude následovat, jsou profi znalosti, který vám předávám nadšeně úplně zdarma, a i když je to ode mě možná trochu hloupý, nemůžu si pomoct. Mně dělá učení lidí obrovskou radost. Pokud byste mě ale chtěli podpořit a mrknout se třeba na nějaký pokročilejší a neméně vymakaný workshopy, můžete tak učinit na Patreonu, který máte taky v popisku videa nebo v kartičce. Co je to teda vlastně Photoshop? Posaďte se, děti, a já vám budu vyprávět pohádku. Jednoho krásného dne milá společnost jménem Adobe přišla na způsob, jak udělat z obyčejných lidí kreativní umělce. Vytvořila postupně magickou rodinu programů, které sloužily věrně a dlouze všem dobrým lidem. Fotografové a kreslíři si hráli právě ve Photoshopu, grafici a milovníci křivek a tvarů zase v Illustratoru. O tom už jsem vám vyprávěl. No a videomágové si zase brousili nůžky v premiéře a čarovali v After Effectech. Programů bylo pořád víc a víc a každý si pro sebe našel něco hezkýho. Vznikly programy na zvuk, na webdesign, rodina se rozrůstala a zdálo se, že bude žít šťastně až do smrti. To by ale bylo, aby v tom nebyl čert. Tyto kreativní programy nikdy nebyly úplně zdarma a nikdy ani nebyly úplně levný. Největší krize ale přišla, když se rada mudrců, zaslepena chamtivostí, rozhodla, že si programy nebudou smrtelníci moct koupit vůbec. A od té doby, děti, si je můžete jedině půjčit. A jak já s oblibou říkám, je to smlouva s ďáblem. Za samotný Photoshop, Illustrator nebo premiéru dneska zaplatíte 20 € měsíčně. To je přes 6 000 korun za rok, anebo 30 000 korun za 5 let. Pokud bych chtěl ode dneška pracovat s Photoshopem do důchodu, naposílám do Adobe za jediný program 250 000 korun. Můžete si taky pořídit všechny aplikace v balíčku a za to zaplatíte zhruba 3x víc. Pak se teda za rok blížíte ke 20 000 a dál už to radši ani počítat nebudu. No a jediný, co mi dává jakž tak smysl, ale jen tak mezi náma, už se taky pomalu chystám osvobodit, hnedka jak si dotočím všechny důležitý tutoriály pro vás, ideálně, je takzvaný balíček pro digitální fotografii, který mám osobně zaplacený na roční bázi a ve kterým je Photoshop a k němu Lightroom, 2 programy, dohromady za 12 € měsíčně. Jasně, pořád to trochu bolí, ale rozhodně ne tolik jako ty ostatní nabídky. Pokud byste chtěli tyhle nabídky využít a Photoshop si krásně, legálně pořídit, můžete následovat link v popisku videa a když tak učiníte, uděláte mi velkou radost. Photoshop je teda nástroj, který slouží především k libovolným úpravám bitmapové grafiky. To jsou často fotografie, ale obecněji veškerý obrázky složený z pixelů. Pozor, neplést s Illustratorem, který se zabývá grafikou vektorovou. Nejde úplně o to, že by nešlo ve Photoshopu udělat logo nebo do Illustratoru nahrát fotku, kterou si chcete obkreslit. Vždycky je ale dobrý využívat k dané činnosti právě ten program, který je na ní úplně nejvhodnější. No a pokud si chcete umět upravit fotku, udělat koláž, fotomontáž, náhledový obrázek, vyretušovat pupínky, Photoshop je ta správná volba. Naopak jednoduchý logo, vizitku, vlastně víceméně jakoukoliv tiskovinu, často i plakáty, budete dělat spíš v Illustratoru.
dokud budou složený jenom z jednoduchých tvarů nebo textu a jejich kombinací, což by třeba logo určitě být mělo a nemělo by vypadat takhle. No a stejně jako jsem zmiňoval, jak skvělá alternativa k ilustrátoru je Affinity Designer, úplně stejně je výbornou odlehčenou a hlavně nekonečně levnější verzí Photoshopu Affinity Photo. Ještě pořád za nějakých 650 korun navždy. Na ten hodlám do budoucna sám přejít a až se mi to povede, naučím vás v něm určitě taky. Existují určitě i programy, které vám částečně Photoshop nahradí úplně zadarmo, jako jsou GIMP, Photopea, Krita nebo Paint.net, na kterým jsem sám začínal už asi v 11 letech. To je velká srdcovka pro mě. Ultimátně jsem ale přešel právě na Photoshop, který je pořád lídrem, pořád má nejvíc funkcí a pořád na něj v profesionální branži narazíte nejčastěji. A než ho snad Affinity v mainstreamu nahradí, tak pořád bude stát za to se v něm pořádně naučit. Takže jdeme na to. Naštěstí si můžete Photoshop stáhnout zdarma jako zkušební verzi a samozřejmě jsem slyšel i zvěsti o tom, že si ho kamarád mýho kamaráda sehnal, řekněme, alternativní, nekonvenční metodou a to bych vám rozhodně nedoporučoval. Mimo to, že se budete do konce života bát, aby vám při kreslení portrétu vaší babičky nevykopla dveře zásahovka, budete vždycky omezení na jednu konkrétní verzi programu s nemožností automatických, rychlejch, bezproblémových upgradeů, aktualizací. A podobně jako u DaVinci Resolve, updaty jsou pro Photoshop absolutně zásadní. A co se Adobe opravdu musí nechat je, že program viditelně zlepšujou měsíc od měsíce. Když jste na zkušebce a nechce se vám ještě úplně končit, existuje tady opět čistě teoretická možnost si program prostě nechat zapnutý. Na pořád. Ale pak je dobrý si pořídit záložní baterku pro případ, že vám ve vesnici vypadne proud a tím pádem klekne počítač. Nebo když už jste u toho, víte co, můžete si rovnou do košíku přihodit pár solárních panelů a pak už by byla vyloženě škoda si nepořídit elektrický auto. Jo, ale to jsme zase skoro na ceně Adobe balíčku, takže jsme si moc nepomohli. Na jak dlouho si teda s Photoshopem chcete hrát, to záleží hlavně na vás a na vaší peněžence. Ale ve kterémkoliv případě můžete opět využít odkaz v popisku videa. No a když budete chtít s Photoshopem začít pracovat, budete pravděpodobně potřebovat nějaký ten matroš, na kterým se to naučíte. Úplně nejlepší je začít upravovat vlastní originální fotky. Pokud nemáte foťák, můžete fotit krásně i telefonem a pokud nemáte ani telefon, můžete použít třeba screenshoty z videoher. Můžete ale klidně vytvořit zajímavou práci i z úplně prázdného plátna, ať už pomocí typografie, štětců nebo třeba zabudovaných generátorů. Pokud vám to nestačí a chcete kombinovat, existuje hromada stokových bank, kde si můžete předplatit legální používání cizích výtvorů. No a pokud placená možnost opět nepřichází v úvahu, nakonec to vždycky zachrání strejda Google. Ale pozor, u obrázků stažených z Google si určitě dejte pozor, hlavně teda při komerčním použití, pod jakou licencí jsou volně dostupné nebo nedostupné. A samozřejmě taky, jestli jsou v dostatečném rozlišení. Tak tady to máte, rychlokurs je za váma a vy už víte, k čemu je Photoshop, jestli je to pro vás ten správný nástroj a co potřebujete, když si s ním chcete začít hrát. No a příště už se můžeme vrhnout na základy samotné práce s programem.